přívěšek Strom, jehož kmen tvoří milenci. Tenhle ten návrh vznik původně z mojí malby na hedvábí. Když jsem malovala poměrně dost na hedvábí a ráda jsem malovala právě milující se páry. Hledala jsem způsob, jak uctít erotickou, fyzickou lásku, vášeň, sexualitu formou malby, formou obrazu, nějaký ikonografii, ale která by byla skutečně respektoplná, posvátná, uctivá. Jo, ne vulgární, pornografická. Takže vlastně jsem vytvářela takovou posvátnou erotiku ve svých malbách, velmi ráda. Měla jsem spoustu milujících se párů, kolem kterých se odehrávaly různé posvátné dění, osvícení, chrámy a podobně. A jedna z mých úplně nejoblíbenějších maleb, kterou jsem malovala tehdy na zakázku, bylo toto. A to byly milenci, které se objímají, stojí. Kolem nich je vlastně svatozář, zářej na všechny strany. A zároveň jsou součástí stromu, takže vlastně oni jsou kmen toho stromu, jejich objímající se těla. A stojí pevně na zemi, odkud potom do zemi jdou kořeny. A zároveň vlastně z jejich záři se rozrůstají do všech stran větve. Tenhle ten konkrétní obraz mě tehdy... Vlastně k tomu mě tehdy inspirovala jedna báseň, nebo text Gibrana Khalila. Teď si nepamatuju přesná slova, ale ta pointa byla, že partnerství je o tom, že každý stojíme sám za sebe, stabilně, nejsme závislí jeden na druhém, ale zároveň kořeny jsou propojený a zároveň i naše větve jsou propojené. Takže inspirovaná tímhle obrazem, tehdy jsem přišla s motivem, který pro mě znázorňuje partnerství, být dobře ukořeněné společně, potom každý stát rovně sám za sebe, ale v lásce a následně můžeme tvořit. Tvořit hodně, jo? To jsou ty větve, ty plody eventuálně, které jsou na těch větvích. Ta plodnost, ta hojnost, ta krása, která může vzkvétat. Já jsem totiž pevně přesvědčená, že když partnerství je opravdu funkční, tak součet 1 plus 1 muž plus žena není 2, ale může být 2000 nebo klidně absolutně nekonečný, ohromný číslo, protože když si dokážeme v té své polaritě doplnit v lásce, v tvořivé lásce, ne ve válce, ne ve výčitkách, ne v konfliktech, tam se dokážeme rychle zničit. Ale vlastně, kde se spojíme v tvořivé lásce, tak to, co z nás může vzniknout, je téměř neomezené. Ten potenciál je téměř neomezený. Samozřejmě to může být i fyzicky dítě, což je vlastně největší zázrak našeho vesmíru. Jo? Z dvou buněk prostě je celý nový vesmír. Jo? To je neskutečný. Ale vlastně můžeme tímhle neskutečným způsobem tvořit i projekty, i věřím, měnit svět spolu mnohem lépe, než každý zvlášť. Takže přívěšek je teda stříbrný a tady v té tmavší části tak je pokryt rodiem, aby získal tuto dvoubarevnost, nicméně základ je všude stříbro. A řekla bych, že i díky té barevnosti tak může být vhodný i pro některé muže, takže nemusí nutně být jenom pro ženy. Rozhodně jsme měli víc zákaznic, které si to kupovaly pro své partnery a i víc mužů, které takový přívěšek byli rádi, ochotní nosit. Takže je to přívěšek lásky, partnerství, tvořivého partnerství a zároveň toho, že musíme být dobře ukořeněny, aby jsme mohli mít větve ve vesmíru.